Ahojte, vítám vás, já jsme dneska na konci série o Duchu Svatém. Tu sérii jsme nazvali Nadechni se, protože, jak jste viděli v týzru, který jste dneska viděli úplně naposledy, protože jsme na konci téhle série, tak v Bibli v Novém zákoně slovo dech a duch má stejné řecké slovo, které, které je zapsáno dva, v těchto těch dvou významech. Takže v duchovní rovině dýchat je velmi spojeno s duchem svatým. Stejně, stejně, tak, jako potřebujeme dýchat vzduch každý z nás v našem fyzickém těle. A já mám tu čest tuhletu sérii dneska ukončit tématem duchovní dary. Mluvili jsme o tom, co to znamená nechat se vést duchem svatým, mluvili jsme o tom, co to znamená boží blízkost a jak duch svatý vlastně funguje a co v nás dělá. Mluvili jsme minulý týden O tom, jaké je ovoce Ducha Svatého. To znamená, když člověk opravdu žije blízko s Bohem, s Duchem Svatým, co to v něm dělá, co to na něm charakterově mění, protože Duch Svatý přináší změnu. Duch Svatý přináší změnu a vždycky s náma něco pozitivního dělá, tak taky poznáme, že je v nás aktivní, že mu dáváme dostatek prostoru. A dneska, obzvlášť z vás, kdo, kdo, kdo neslyšeli tady tyhle ty tři kázání, tak si je prosím zkuste poslechnout uh, rozhodně, protože uh, protože já dneska budu dost navazovat na to, co už bylo, a obzvlášť pro ty z vás, kteří dneska třeba nás naladili úplně poprvé, tak téma duchovních darů není úplně z těch nejzákladnějších, takže si určitě klidně po téhle té bohoslužbě puste, ještě alespoň na našich podcastech a uh, kázání, které byly před tady tímto. A já dneska budu mluvit o darech Ducha Svatého, což jsou speciální dary, které Pán Bůh rozdává všem věřícím. Duch Svatý Bůh v nás rozdává všem věřícím. Nejenom pastorům, nejenom vedoucím, nejenom těm lidem, co stojí na pódiu, ale všem. A možná si říkáte, OK, hele. Beru jako Ježíše, jo, Be beru, že to byl boží syn, beru nějak jako Bibli, beru tu celou věc ohledně víry, ale duchovní dary, to, že pán Bůh mluví nadpřirozeně, není to už jako trochu moc? Možná máte tuhle tu otázku, anebo, anebo uh, znáte křesťanské prostředí, vyrostli jste v něm, ale o duchovních darech jste nikdy pořádně neslyšeli. A poštol Pavel píše na jednom místě, říká, ohledně duchovních darů nechci, abyste byli v nevědomosti. Nechci, abyste si řekli, hele, nikdy jsem o tom neslyšel, nevím, netuším. A není moc křesťanských prostředí, kde se otevřeně mluví o duchovních darech a i proto jsme se rozhodli jedno kázání zařadit právě do tohohle toho téma, do téhle série. Ať už je to jakkoliv, ať už si myslíte o duchovních darech cokoliv, nebo jste o nich třeba vůbec nikdy neslyšeli, chci dneska začít tím, že vám řeknu, proč věřím v to, že duchovní dary, což jsou speciální schopnosti od Boha, jsou reálné i dneska a že fungují, pokud se s nimi zachází tak, jak má. Ty důvody jsou dva. Že věřím, že i Pán Bůh dneska dělá nadpřirozené věci, že mluví k lidem, že uzdravuje, že, a, že dělá věci, které jsou mimo fyzikální zákony, ve kterých funguje náš svět. Ty důvody jsou dva. Za prvé, se o nich píše v Biblii jako o výbavě, která je dostupná pro každého křesťana. A velmi jasně, a dneska budeme některé ty místa, a hlavně jedno, budeme číst. A nikde v Bibli nenajdete jakékoliv, jakoukoliv pasáž nebo místo, která by naznačovala, že, že duchovní dary měly někdy skončit. Že by to mělo být jenom pro dobu první církve, pro první století. A že by to dál už nemělo pokračovat. V Biblii je několik seznamů duchovních darů, a strašně skvělý na nich je to, že, že jsou tam na jednom místě zmíněny dary, které působí strašně duchovně a hned vedle nich dary, které nepůsobí tak strašně duchovně. A apoštol Pavel, které ty místa napsal, všechny z nich napsal, tak nedělá mezi těmi dary vůbec žádný rozdíl. Třeba v prvním seznamu darů v Římanům ve 12. kapitole je, je místo, kde se mluví o proroctví, což je, což je to, když pán Bůh k nám mluví něco, co On chce říct. <laughs> a, a to zní jako poměrně duchovně. A, a hned vedle toho je dar služby, dar vyučování, dar povzbuzování. K tomu se dostanu, že, že pozbuzování, to máme sice dělat všichni, ale když pán Bůh dá duchovní dar pozbuzování, je to silnější. Je to silnější a je vidět, že to je od pána Boha. Je tam dar dávání, vedení a prokazování soucitu. Soucit nebo pohostinnost na jiném místě můžou být duchovní dary. A apoštol a Pavel vůbec nerozlišuje mezi proroctvím a mezi mezi pohostinností v tom, že by prorocstvím mělo být duchovnější. Prostě ty věci stojí na jedné rovině, protože jsou od Pána Boha a není mezi, ní, mezi nimi žádný rozdíl. Proč by tedy některé dary měly skončit a jiné ne? To je první důvod, proč věřím, že i dneska jsou uh, duchovní dary reálné. To, jak se o nich píše v Bibli. A druhý důvod, proč věřím, že duchovní dary jsou reálné i dneska, je ještě mnohem praktičtější. Je to proto, že jsem každý z nich zažil v praxi. A nejenom já, ale spoustu lidí okolo mě, spoustu lidí v mém okolí. A zažil jsem je buď to tím, že jsem já sám je použil ve svém životě a sloužil jsem těmi dary druhý, nebo někdo jimi sloužil mě, nebo jsem viděl, jak si jimi navzájem lidé slouží. A viděl jsem to ve velmi zdravé rovině, ve které to fungovalo. A velmi pomáhalo lidem. Takže moje osobní zkušenost je druhý důvod, proč věřím, že duchovní dary fungují i dnes. Protože jsem viděl, jak může být skvělé a nadpřirozeně přirozené, když lidé závisejí na Pánu Bohu a dovolí mu udělat něco nového. Povíme si na začátek čtyři fakty o duchovních darech. Na rovinu vám říkám, že když jsem si zpracovával, zpracovával materiály, mohl bych dneska mluvit klidně dvě, dvě a půl, tři hodiny, když by, když by to bylo možné. Není to možné. Takže dneska určitě nestihneme hloubkový průzkum duchovních darů. Mým cílem dneska bude vát, dát vám základní povědomí o tom, jak duchovní dary fungují, co to vůbec je, a potom se trošku hlouběji podíváme na devět z nich, kterým se říká dary ducha které jsou všechny nadpřirozené, kde všude je pán Bůh, který nějakým způsobem nadpřirozeně mluví k, k, k lidem anebo nadpřirozeně něco dělá. A to bude pro dnešek. A potom, když se na tom dál budete chtít podívat, tak je možné samozřejmě dál to téma studovat. Začneme a přečteme si první naši dnešní klíčovou biblickou pasáž, která je z první korintským, z listu do Korintu, z 12. kapitoly od 4. do 11. verše. Mohli bychom číst další pasáž, bylo by tam toho víc vidět, ale je nutné dneska to držet v nějakém rámci. 1. Korinským 12, 4 až 11. Jsou různé dary, ale ten týž duch. Jsou různé služby, ale ten týž pán. Jsou různá působení, ale všechno ve všech působí ten týž Bůh. Každý ovšem dostává projev ducha ke společnému užitku. Jednomu je skrze ducha dáno slovo moudrosti, jinému od téhož ducha slovo poznání, dalšímu víra v tom též duchu, jinému dary uzdravování v tom též duchu, jinému konání zázraků, jinému proroctví, jinému rozlišování duchu, jinému různé druhy jazyků a jinému výklad jazyku. To vše ale působí jeden a tentýž duch, který obdarovává každého jednotlivě, jak sám chce. O duchu, o kterém se tady mluví, je to samozřejmě Duch Svatý, o kterém mluvíme celý měsíc. Pokud něčemu z té pasáže nerozumíte, je to úplně v pohodě, podíváme se na ní teď. A na základě téhleté pasáže se podíváme nejdřív na duchovní dary obecně, to znamená na to, co to vůbec je, jak fungují, a potom na těch devět darů zmíněných v této pasáži, o kterých jste pravděpodobně někteří z vás ještě nikdy neslyšeli. Nejdřív čtyři základní fakty o duchovních darech. První fakt o duchovních darech zní takto. Duchovní dary pocházejí od Boha a nejsou znamením duchovnosti. <laughs> Obě dvě věci strašně důležitý. Jsou různé dary, ale ten týž duch se v té, v té, pasáži píše. Jsou od Boha, OK? Nejsou to jenom věci, které člověk dobře umí. Nejsou to přirozený talenty. Když jsem mluvil o té první pasáži s duchovními dary v Římanům ve 12. kapitole, tak jsem zmiňoval třeba dar pozbuzování. Dardávání nebo prokazování soucitu. A jsou tam roviny. Na první základní rovině bychom tyhle ty věci měli dělat nějakým způsobem všichni. Jo? Každý následovník Ježíše by se měl učit pozbuzovat druhé. Každý by se měl učit být prakticky štědrý, prokazovat soucit. Ale ten rozdíl je v míře. Protože jsou lidé, kteří nad to, že se tohleto učí dělat, tak zároveň k tomu mají ten dar. Zhruba Říká se, že zhruba 10 lidí má dardávání. To znamená, že je pro ně přirozené být abnormálně štědří. A zároveň je to pro ně je to něco, co se musí učit, ale je to pro ně mnohem lehčí než pro ostatní. Pro některé z, z vás je možná, je to uh, dát pánu bohu nějakou část svého příjmu, dát mu desátek, je prostě, je prostě boj, říkáte si uh, 10%. A je, jste někde na cestě v tom a učíte se to. Někteří z vás jste se, to, jste se to naučili, přijali jste to. Děláte to, protože víte, že to jde pánu bohu a dáváte mu rádi, protože věříte, že všechno jde od něho. Ale někteří lidi, pro ně je to jednoduchý. Pro ně je to jednoduchý. Pokud má někdo například dar dávání, tak se to projevuje třeba tak, máme takový lidi v týmu, že, že za mne třeba ten člověk přijde a řekne, prosím tě, mohl bych koupit nějakou knížku pro celý tým? A tým není 10 lidí, tým je 70 lidí. <laughs> na Vánoce chce koupit knížku pro 70 lidí. Nebo třeba jiný člověk s darem dávání, jsme mě spolu měli první kafe, v City House se teprve rozkoukával, z dareka nebyl ještě ani součástí City Houseu a řekl mi sám od sebe na první schůzce, prosím tě, bylo by v pohodě, kdybych City House finančně pravidelně podporoval. <laughs> Bez toho, aniž bychom se jakkoliv o tom bavili. Tohle to je dar dávání. Není to přirozený talent, ale pán Bůh udělá ještě něco navíc. To stejné prokazování soucitu, to stejné pozbuzování. Jsou lidé, které prostě pán Bůh obdaruje tak, že jsou v tom mnohem dál než ostatní a stejně se to ještě dál učí. Takže duchovní dary působí v lidech Bůh a dává je silně a na nás potom, je, abychom je rozvíjeli. A druhá část toho mého prvního bodu je, že duchovní dary nejsou znamením duchovnosti. Není to znamením nějaké duchovní úrovně, protože je to od Boha. Není to na naší zásluze, není to, proto, není to prostě na tom, že jsme dobří, že jsme lepší. OK? A v tom posledním verši pasáže, co jsem četl, se píše, že duch obdarovává tak, jak sám chce. Je to na rozhodnutí ducha svatého. To znamená, není to na tom, že si řekne, hele, tadyhle, tady Kája je lepší než Martina, tak tomu, tomu, tomu eh, nahrnu duchovní dar a Martina nedám nic. Takhle to nefunguje. Není to znamení naší duchovnosti. To znamená, ten, ten, kdo je používá ve větší míře, není lepší než ten, kdo je nemá. Je to rozhodnutí Ducha Svatého, který je v nás, ne naše. Řecky se pro duchovní dar používá slovo charisma v Novém zákoně, což znamená milost. Milost. Milost si nejde zasloužit. Milost. Se neuděluje na základě toho, jestli člověk je lepší nebo horší. Milost se dostává zadarmo, bez ohledu na zásluhy. S duchovními dary je to stejně. A upřímně, jsou lidi, a kdybychom četli tu pasáž delší, tak by to tam bylo vidět líp. Jsou lidi, kteří se na sebe snaží upozornit tím, že se snaží být duchovní a říkají, pán Bůh mi říká toto a pán Bůh mi řekl, pán Bůh mi řekl, pán Bůh mi řekl. Upřímně, pokud tohle to někdo říká každý druhý den, tak je větší pravděpodobnost, že ten člověk není v pořádku a je divnej, než, než to, že k němu pán Bůh opravdu mluví, protože už potom upozorňuje na sebe. V momentě, kdy pán Bůh člověku mluví, tak to především bude vidět na životě. Bude to vidět na, na, ovoci Ducha Svatého, o čem minulý týden mluvila Verča, to znamená na charakteru. A nepotřebuje ten člověk furt říkat, pán Bůh mi říká, pán Bůh mi říká, vnímám tady tohleto, vnímám tohleto. Takže by nás nikdy nemělo ohromit, když někdo používá duchovní dary. Když někdo používá nadpřirozené duchovní dary, měli bychom si říct, ne, to je borec, ale měli bychom si říct, wow, Bůh je skvělý. Wow, Duch Svatý fakt něco dělá. Protože ne, to je borec, protože to není borec, to není jeho, za to ten člověk prostě jenom se nechává použít a ta ochota nechat se použít je skvělá, ale dělá to pán Bůh. Není to o lidech. A je úplně jedno, reálně vám chci říct, kdo třeba zrovna jste začali následovat Ježíše nedávno, chci vám říct, je to úplně jedno, jak dlouho následujete pána Ježíše. Já mám jeden příběh ve svém životě, kdy mi bylo 14 let a vedl jsem, měl jsem možnost vést k, k pánu Bohu jednoho kamaráda, který, zrovna před měsícem vydal svůj život Bohu a já jsem prožíval těžký alergický záchvat, a, protože jsme blbnuli, měl jsem alergii na roztoče, my jsme blbnuli ve 14 letech u kamaráda, skákali jsme z velké výšky do péřových peřin a já jsem prostě chytl záchvat, když jsem nemohl dýchat a řekl jsem mu, pomodli se za mě. Kamarád ani pořádně nevěděl, jak se modlit, byl měsíc věřící, ani se nemodlil na hlas, ještě v tu dobu dokonce. Sklonil hlavu, zavřel oči a jsem viděl, jak se modlí. A v tu, v tu chvíli mi začal, začal mi takhle vyfukovat se takový větřík z nosu. Cítil jsem to. Fp, a najednou to bylo pryč. <lávodí> alergie byla pryč. Silná alergie byla pryč. Od té doby ji nemám. Tohle to jsem v životě zažil. Je úplně jedno, jestli věříte a, a následujete Ježíše měsíc nebo třicet let. Duch rozdává dary tak, jak sám chce, ale my si pro ně musíme jít skrze víru. Skrze to, že do té situace vstoupíme a řekneme, pane bože... Použij si mě prosím tě. Ne kvůli našemu egu, ne protože si myslíme, že si to zasloužíme, ne protože si myslíme, že jsme duchovně navýši, protože o tom prostě duchovní dary nejsou, ale o tom, že chceme sloužit druhým. O tom, že chápeme, že Duch Svatý je v nás, pokud jsme pánu Bohu svěřili náš život a že chce něco dělat skrz v nás a skrze nás pro druhé. Takže to byl můj první bod, že duchovní dary pochází od Boha a nejsou znamením nějakého duchovní nějaké duchovní úrovně. Druhý bod, už jsem ho zmínil, duchovní dary jsou pro všechny. V té pasáži, co jsem četl, se píše, každý dostává projev ducha. Každý. Proč ho každý nepoužívá? Protože když dostanete dáreček, tak ho taky musíte rozbalit. A to, a to rozbalení spočívá v tom, že, a, že, že do té situace jdeme že jdeme do té situace, která může možná působit divně na začátek, ale když jdeme někde, já jsem o tom mluvil v lednu, o tom, co to je odvážná víra, že jdeme do situace, ve které se jenom spolíháme na Boha a na jeho dobrotu. A není tam naše, naše zpětná kontrola, nejsou tam někde naše zadní vrátka. Takhle se rozbalují dárky od Boha. Ale to neznamená, že je nemáme. A znova vám chci říct, duchovní dary nejsou na pódium není to jenom pro mě, není to pro lidi, kteří tady kážou, není to pro lidi, co, co stojí na pódiu, není to jenom pro vedoucí. A nesmí to být jenom pro lidi, kteří mají nějakou službu, kdy zodpovídají za hodně lidí. A není to pro ty, co se umí zbožně tvářit. Není to pro lidi, kteří, kteří, se, se tváří duchovněji. Je to pro každého člověka, který opravdu svěřil život Bohu, který následuje v životě Ježíše. Pro každého. A je úplně jedno, jak dlouho jste ve vztahu k Pánu Bohu. Je to úplně jedno. Dokonce i, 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 jsou duchovní dary i pro ty z vás, kteří jste svěřili Pánu Bohu svůj život, ale zároveň jste do o, o nich vůbec nic nevěděli. I pro, pro vás jsou a používání duchovních darů pro vás může být mnohem rychlejší, než si myslíte. Minulé léto jsme byli s 15 mladými lidmi mezi 20 a 25 lety, to je taková skupina, které říkáme Game Changers v City Houseu, tak jsme byli na společné víkendovce a poslední ráno jsme šli do lesa kde jsme nejdřív byli 15 minut tichu a pak jsem asi jenom pět minut mluvil o duchovních darech a o duchu svatém. Úplně základně z fleku jenom během pěti minut a pak jsem řekl, OK, teď se budeme modlit jeden za druhého a budeme požádat Pána Boha, ať k nám mluví. Budeme se modlit za sebe navzájem, jednotlivě za, za, za lidi po pořadě a pokud budete vidět nějaký obraz nebo budete mít nějakou větu, kterou budete mít pocit, že vám Pán Bůh řekl, taky povíte. A z těch 15 lidí byla tak typnu polovina, který o, duch, o duchovních darech a působení Ducha Svatého neviděla a neviděli, neviděli to ani z rychlíku, a nemluví neviděli o tom vůbec nic. Jenomže duchovní dary jsou pro každého. A Pán Bůh nepotřebuje hyper připravený lidi, který jsou teologicky vzdělaní a všechno ví. Pán Bůh potřebuje lidi, kteří jsou hladoví po něm, kteří chtějí, kteří chtějí sloužit druhým. Takže jsme se začali modlit a do 15 minut měli všichni nějaké nadpřirozené zjevení od Pána Boha, které nepocházelo z jejich hlavy. Jak jsme to poznali? Protože několikrát za sebou třeba viděli tři nebo čtyři lidi úplně stejný obraz. Jeden říkal, já jsem viděl tekoucí řeku. A druhý říká, já jsem taky viděl tekoucí řeku. A třetí, to není možný, já jsem taky viděl tekoucí řeku prostě v jeden moment pán Bůh mluví, protože duch svatý, stejně duch svatý věříme, že je v nás, tak ten stejný duch svatý prostě mluví ke všem těm lidem. A učili jsme se to nějak používat, někdy jsme nevěděli, co ty obrazy, někdy bo ty lidi nevěděli, co ty obrazy znamenají, tak jsme si navzájem pomáhali ti z nás, kteří už delší dobu, delší dobu lidem slouží duchovními dary, tak jsme nějakým způsobem si, si, v tom, uh, si v tom ukazovali trošku cestu dál. A mimochodem Barča, která dneska, uh, dneska uh, provází tady tuhletu bohoslužbu, tak tam byla a může to celé potvrdit stejně jako 15 dalších lidí ze City Houseu. Pokud je někdo mezi tím, uh, těmi roky 20 až 25 let a znáte ho, je ze City Houseu, klidně se ho na to zeptejte, bylo tam 15 lidí, každý vám to, uh, každý vám to potvrdí. Dokonce tam byl jeden kluk, který z toho byl tak vyplesknutý, říkal, to není možný, to není možný. To říkal na začátku, pak už taky měl obrazy do <laughs> dalších pět minut, <laughs> takže z toho byl vyplesknutý ještě víc. Jsme někdy překvapení z toho, jak Pán Bůh funguje. A jsme překvapení z toho, jak jednoduchý to je. Protože reálně Duch Svatý, pokud je v nás, tak máte vš máme všechno, co potřebujeme, pro to, abychom mohli sloužit druhým lidem duchovní dary. To, že to neděláme, je druhá věc. To, že o to neprosíme, je druhá věc. To, že ten dárek prostě nikdy nerozbalíme, protože, protože to je mimo naší komfortní zónu, nebo třeba nevíme, proč bychom to měli dělat, to je druhá věc. Takže duchovní dary jsou od Boha, nejsou měřítkem duchovnosti a jsou pro všechny. Třetí bod. Duchovní dary jsou reálné tehdy, když fungují. <laughs> když fungují, OK? Duchovní dary jsou zneužitelné, protože lidé dokáží zneužít cokoliv dobrého. A vždycky to tak bylo, je a bude. V té pasáži, ve kterou jsme četli, tak se o darech mluví přirozeně. Prostě duch je dává, jsou funkční. Jo? Proto víte, jak poznáte dobré proroctví? takže do vaší situace sedne. To, že vás ten člověk nemusí přesvědčovat, jako že opravdu to slyšel od Pána Boha, protože prostě to sedne. A jak poznáte, že k člověku pluvil Pán Bůh? No prostě, když mu řekne něco, co nemohl vědět a je to pravda. Když jsme tam seděli, s, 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 seděli v tom lese s Game Changerama a, a, a tak ty obrazy prostě dávaly smysl. My jsme se vždycky ptali toho člověka, dává ti to smysl? To dávalo smysl, ty lidi věděli, o čem mluvíme. Bylo to přesně do jejich situace, do jejich života, v oblastech, o kterých my jsme neměli ani tušení. Takhle to má fungovat. Duchovní dary se nikdy nemají tlačit silou, protože vždycky je v tom lidský prvek. Vždycky ten duchovní dar prochází přes naše emoce, přes naše vyjadřování, naše zkušenosti s Pánem Bohem. Vždycky je do dobrý se ptat druhého člověka, dává to smysl? Protože to prostě má fungovat. To má fungovat přirozeně a má to fungovat tak, že když je tomu přítomný člověk, který to nezná, ať věřící nebo nevěřící, má si říct wow. Nemá si říct, to je divný. Ono to možná z řádku působí divně, ale má to být wow. Má to prostě fungovat. To je ochrana pro duchovní dary. Pokud nefungují, tak je velmi pravděpodobný, že člověk je prostě, se snaží na sebe upozornit, je to víc o něm než o Bohu a o službě druhým a, a, a tlačí to někde silou. Zrovna tenhle ten týden jsem četl ve svém čtecím plánu pasáž ze starého zákona, kde Bůh varuje Izraelce a říká jim v 5. Mojžíšovi v 18. kapitole 22. verš, tak jim říká, to, co promluví prorok v hospodinovi jménu a nestane se to, jestliže se to slovo nenaplní, nepromluvil to hospodin. Ten prorok to řekl v domýšlivosti, neměj z něho strach. Lidi budou vždycky blábolit a budou říkat, pán Bůh mi to řekl. Vždycky to tak bude, je to taky důvod, proč, proč, lidi někdy si myslí o církvi to, co si myslí. My se s tím letím musíme potýkat a vždycky se s tím potýkat budeme. Proto já říkám, je to nejlepší ochrana pro duchovní dary. Fungují tehdy, když fungují. Když si řeknete, wow, tohle musel udělat Bůh, tady není žádný jiný vysvětlení. Takhle to má fungovat. Vždycky budou lidi, kteří se budou snažit zaujmout tím, že si budou hrát na někoho duchovního. Jenže kdybychom četli dál, První korinským, ne 12. kapitolu, ale třináctou kapitolu, která se často čte na svatbách, tak ty dvě věci spolu souvisí. Protože Apoštol Pavel tam říkám, říká, ukážu vám ještě lepší cestu, než jsou duchovní dary. A to je láska. To má stát na lásce. Možná znáte to, láska, láska, láska není domýšlivá, láska, to, to, co se čte na svatbách, to je třináctá kapitola o Korintu, která ale souvisí s duchovními dary. Duchovní dary mají být založené na lásce k druhým, na službě k druhým, ne jako, pro sebe prosaz, jako prostředek pro sebe prosazení. To, že já chci být vidět, že já chci, aby si mě ostatní vážili, protože dělám něco pro druhý, nebo že abych si o mě myslel, že jsem duchovnější, o tom to prostě není, o tom už jsem mluvil. Takže duchovní dary prostě mají fungovat. A tak poznáme, že jsou od Pána Boha. A je to nejlepší ochrana před manipulací, a nebo tím, že by se vám někdo snažil natlačit něco, co by říkal, že je od Pána Boha. Pokud je to od Boha, bude to fungovat nebo to bude dávat smysl. A pokud to nejde ověřit, zda to bude fungovat, protože to je třeba směřování do budoucnosti, to slovo, tak pokud jste svěřili život Pánu Bohu, tak vy v sobě máte stejného Ducha Svatého, o kterém ten člověk tvrdí, že mu to dal. Takže pokud to tak je, tak Duch Svatý ve vás to bude potvrzovat, buď to teďka nebo později. Pokud to nepotvrdí, tak si s tím nemusíte dávat hlavu, ne, lámat hlavu. Duch Svatý se nikdy netlačí silou a duchovní dary se taky nikdy nemají tlačit silou. To je třetí bod. A čtvrtý bod: duchovní dary mají sloužit druhým. <laughs> Všechno je to spoluprovázané. Každý dostává projev duch, ducha ke společnému užitku, se tam píše, ke společnému užitku. Takže duchovní dary jsou tu primárně pro budování církve, ale mají přetékat i pro službu mimo církev. I pro službu mimo církev. A stalo se mi několikrát v životě, že jsem měl nějaké zjevení ohledně člověka, který nepatřil Pánu Bohu. Bylo to wow pro toho člověka. Protože pokud třeba nevěříte v Boha, a přijde za váma někdo, a řekne vám, já vím, že to v životě máš takto a vidíte se poprvé, tak jako to vědomí toho člověka, že nebo to přesvědčení toho člověka, že pán Bůh neexistuje, dostává docela výzvu. Když vám někdo přijde a řekne, hele, pán Bůh mi pověděl tohle, to je to pravda? Vidíme se poprvé. A proto duchovní dary skvěle fungují při evangelizaci. Ale nefunguje to, když se budeme snažit ze sebe dělat duchovní supermany a budeme se snažit něco dosáhnout budeme si něco dokazovat, skončí to velmi pravděpodobně špatně. Ale když jdeme, chceme sloužit druhým lidem a jsme závislí na Pánu Bohu, potom duchovní dary fungují. Nefungují jako nálepka na ego, ale fungují jako služba druhým. Máme o ně usilovat, ale mají stát na lásce k druhým, na naší tužbě být prospěšní pro církev a pro druhé. A potom často, když sloužíte s čistým srdcem druhým, tak pán Bůh požehná i vám. Ale ty motivy musí být správný. Mně se jednou stalo to, že jsem se modlil, na jedné akci jsem se modlil za dva kluky, který měli něco se zádama. Já jsem to věděl. A víte, co se stalo v tu chvíli? Já jsem se fakt modlil za ně v tu chvíli. Pán Bůh mě v tu chvíli uzdravil záda. Já jsem měl skoliózu. Bolelo mě to. Během té modlitby to přestalo bolet. A od té doby mě ty, záda, mě ty záda v rámci té skoliozy prostě nebolí. Modlil jsem se za ně. A nedá se, to, nedá se to vypočítat. Ten motiv v srdci prostě musí být čistý. Takže tohle to jsou moje čtyři body k duchovním darům. Čtyři základní fakty. A teď se půjdeme podívat na těch devět darů ducha, který, o kterých jsme četli v, v, té, v té pasáži. Devět darů ducha. Tohle je jenom rychl, byl rychlý průlet tím, co duchovní dary jsou, nebo nejsou. A těch devět darů, to jsou nadpřirozený dary od Pána Boha. Dělí se na tři skupiny po třech. Jsou tam tři dary zjevení, tři dary moci a tři dary inspirace. Poprosím vás, abyste si zapisovali, protože není možný si to pamatovat jenom z Podíváme se nejdřív na ty tři dary zjevení. A první z nich je slovo poznání. Všech pořád jsme v té pasáži, kterou jsem četl. Slovo poznání. Slovo poznání je nadpřirozené poznání ohledně nějaké situace, které člověk nemůže vědět sám od sebe. Máte poznání ohledně něčeho, co nemůžete vědět. To je slovo poznání. Já tohle hodně často mývám, když se modlím za lidi. často na nějaké akci, kdy jsou nějaké modlitby a oni po mně chtějí, aby se modlil za lidi. Já tam přijdu Zeptám se toho člověka, jestli na něho můžu položit ruku, nevím, nevím jak, ale prostě to tak to si tak funguje. Já většinou chodím za klukama, za holkama, nechodím moc z důvodu nějaké nějaký opatrnosti, jsem ženatý atd. a tak dále. Takže se zeptám, nevadí ti, když na tebe položím ruku, položím na něho ruku, a začnu se modlit a obvykle do 20 sekund vím něco, co se v jeho životě děje, i když jsem ho nikdy neviděl. A dělá to pán Bůh. Já na tom mám takovouhle zásluhu. Nula. Já v tu chvíli jenom jsem tam kde Pán Bůh může něco dělat a chci na něho být otevřený. A stalo se jednou, že jsem měl nějakou akci a, jak jsem vám říkal, já se za holky moc nemodlím. Měl jsem pocit, že mám jít za jednou holkou. Nechtěl jsem jít, protože jsem si říkal, ne, ne, nepůjdu. Když ten silný pocit přišel po třetí, tak jsem šel a první věta, co mi řekla, byla, já jsem věděla, že za mnou přijdeš ty vím to už asi, asi dvě minuty, což byl ten, to, ta doba, co jsem, se, co jsem bojoval s tím pocit, tak jsem říkal, dobrý, OK, tak asi, asi teda jo, asi, asi, asi jo. <laughs> asi to pocit byl správný. No a ta holka nebyla vydaná pánu bohu. A já jsem na ní položil ruku, tak jako zlehka, a, a věděl jsem, že se chce zabít. Nikdy jsme se neviděli. Tak jsem nejdřív s tím chvilku bojoval, protože jako to se vám nestane úplně každý den. A pak říkám, ty se chceš zabít, viď? Oni začali ty té slzy a tam bylo to, bylo to mnohem delší, než že se chce zabít. Bylo to mnohem delší, bylo to o jejím životě, o tom, co je navenek, co, jak, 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 to vypadá navenek a co je vevnitř. Všechno to se dělo. Říkala mi, řekl jsi mi to, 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 to celé, se s čím jsem sem dneska přišla, to jsem mi pověděl. Ano, chci se zabít. Tohle to je slovo poznání když vám pán Bůh ukáže o druhém člověku něco, co nemůžete vědět. Druhý dar je slovo moudrosti. Slovo moudrosti je správné slovo ve správný čas. Často je spojené se slovem poznáním. Slovo poznání je, toto se stalo, nebo toto je teď realita. Slovo moudrosti je, toto by teď bylo dobré udělat. Je to nadpřirozené, nadpřirozená konkrétní moudrost do konkrétní situace. A tenhle ten dar je pro tebe. Stejně jako dar poznání. Modli se za něho, protože možná máš okolo sebe lidi, kteří potřebují konkrétní moudrost od Boha do konkrétní situace. A pokud je to opravdu od Boha, tak to bude dávat smysl i tomu druhému člověku. Třetí dar je dar rozlišování duchu. Je to třetí dar zjevení. Je to konkrétní rozpoznání, že je určitý člověk ovlivněný demonickým duchem. Věříme v to, že existuje duchovní svět, věříme v to, že existuje pán Bůh, věříme v to, že existuje náš duchovní nepřítel satan, a že, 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 v duchovním světě jsou i démoni, kterých není se potřeba nějakým způsobem, pokud patříte Pánu Bohu, bát, protože, protože stojíme na vítězné straně, ale je potřeba počítat s tím, že to takto, že to takto je. A dar rozlišování duchu je opravdu na rozpoznání. Není to psychologický vhled, není to to, že si řeknete, ten člověk je divný, není to podezřívavost a není to ani, že někdo někomu nesedne. Je to reálné rozpoznání demonického vlivu je to dar, Možná jste někdy už zažili nějakou opravdu divnou duchovní zkušenost. Já mám ve svém okolí několik lidí, kteří ne, nejsou, nejsou obrácení k Pánu Bohu, nenásledují Ježíše, ale mají takové duchovní zkušenosti, negativní, že ví, že na duchovním světě něco je. Já divné duchovní zkušenosti mám tak jednou, dvakrát ročně. Vždycky, když je zpracuju, tak mě nakopnou a připomenou mi, že žijeme v duchovní realitě, připomenou mně, že já žiju na té, na té, na té vítězné straně. Jeden člověk z našeho týmu má tenhle ten dar rozlišování duchů a projevuje se to tak, že když nějaký člověk nějaký v člověk sobě má demonický vliv, tak ten náš člověk z týmu s ním nemůže být v jedné místnosti. Udělá se mu blbě a ví, o koho jde a ví, odkud to jde. To je strašně divný, ale už jsem zažil, že to bylo absolutně sedělo. Absolutně to sedělo. Ten člověk měl obrovský... Byl prostě... Hmm, velmi narušený patologicky. A ono v tom, ono v tom často bývají, často bývají nečistý, nečistý síly. A, takže, takže tohle je dar rozlišování duchu. A to je pro církev neskutečně důležité, protože občas do církve zavítají lidi, kteří nemají čistý úmysly. Predátoři. A, a použití tohohle toho daru chrání církev, protože pomůže rozpoznat takového člověka ještě předtím, než udělá nějakou škodu. A proto to reálně tenhle ten dar je. Takže modlete se za dar rozlišování duchu, protože to může hodně pomoct okolo vás. Může to ušetřit hodně trápení. To byly první tři dary zjevení, dostáváme se k daru moci. Čtvrtý dar je dar víry. Dar víry je speciální víra, kterou člověk dostává pro určitý okamžik. Je to něco jiného než přirozená víra. Přirozená víra tu máme všichni. Protože já, když jsem si sedl na tuhle tu barovou stoličku, tak jsem si na ní sedl s vědomím, že už jsem předtím na barových stoličkách seděl, že mě unesli. Takže jsem neskoumal, jestli mě, mě unesli, protože jsem se na ní sedl. To je přirozená víra. Potom máme taky zachraňující víru, kterou, se kterou všichni vstoupí a musí použít v momentě, kdy vydávají Pánu Bohu svůj život, kdy svěřují Pánu Bohu svůj život do rukou, tak musíte použít víru, Uh, protože jdete do nějakého určitého kroku, kdy svěřujete svůj život uh, do rukou někomu jinému, být pánu Bohu a máte proto důkazy ve svém vlastním životě, že to chcete udělat, ale je potřeba použít víru. A tuhle tu víru my posilujeme celý život. To je, to je zachraňující víra. Nebo teologicky se tomu říká saving faith, zachra zachraňující víra. Ale pak je tady dar víry a to je ještě, to je ještě výš. A to je dar specifický od pána Boha pro určitý, určitý moment. Uh, Myslím si, že jsem dar víry měl v momentě, kdy jsem šel za, založit City House a rok jsem o něm nesměl mluvit a, a prostě jsem věřil, že to udělá pán Bůh a neměli jsme nikoho v týmu, neměli jsme jméno, neměli jsme peníze, neměli jsme budovu, neměli jsme nic, <laughs> a, takže věřím, že mě pán Bůh vybavil speciální vírou pro, pro založení City Houseu, ale zároveň eh, moment eh, s darem víry, který si vždycky, na který si vždycky vzpomenu, je, když jsme maturovali a můj kamarád Uh, se nestihl naučit, on byl tak zvláštně, že on se některé věci vždycky naučil strašně dobře a zbytek jako vůbec, že prostě neuměl si rozvrhnout tempo. Uh, takže on uměl v podstatě tři otázky z 25, uh, což je docela blbý, když se jdete vytáhnout ty papírky. A já jsem, já jsem v tu chvíli, jsme stáli na chodbě, on byl dost nervózní, protože neměl moc dobrý šance, a já jsem mu říkal, hele víš co, a v tu chvíli se aktivoval dar víry, já jsem ani nevěděl pořádně, jak se to stalo, ale stalo se to, a já mu říkám, víš co, já věřím v Pána Boha a jakou otázku umíš nejlíp? A on říká dvojku. Já říkám, tak já se teďka budu modlit a vytáhneš si dvojku. A tak nějak to ze mě vylítlo. Prostě fakt reálně to tehdy prostě to bylo pod vedením Ducha Svatého. Nedokážu si to jinak vysvětlit, protože není dobrý hrdinsky do těchto těch situací nalítávat jednou týdně, protože, protože zvlášť pokud je v tom někde vaše ego nebo vaše touha někde otestovat, jestli to funguje. Tohle je prostě dar víry, který dává Pán Bůh. Já vám nedokážu pořádně vysvětlit, jak se to stalo, ale on to prostě Pán Bůh dá. Duch Svatý dává dary tehdy, když sám chce, jak jsme četli. No, takže já jsem to vyslovil, ale v tu chvíli on tam, on tam odešel, zavřel za sebou dveře a jsem říkal, doháje, co jsi to řekl? A v životě jsem se nemodlil tehdy, jak na té, jak na té chodbě. A bál jsem se tam vstoupit. Chodil jsem po těch chodbě sem a táva říkal jsem, bože, teď už je to na tobě, teď už je to na tobě, musíš to udělat, ať si vytáhne dvojku. Prosím, prosím, prosím. Promodlil jsem to, tři minuty jsem se tam modlil, byl jsem spocený z těch tří minut. Víc než nervózní ze toho, že mám za chvíli maturovat já. Otevřel jsem dveře a kamarád na mě ukazuje takhle. Vytáhl si dvojku, to má 4% šance v tu chvíli, že si to vytáhne. 25 otázek. Prostě tohle dělá pán Bůh a máte v tu chvíli pro tu určitý moment dar víry. Ve svém duchu víte, že pán Bůh něco udělá, on to potom opravdu udělá. Nedá se to nafejkovat, protože ten výsledek je plně na Bohu a ono to prostě buď to, buď to tak bude, anebo nebude. Pátý dar, dar uzdravování. Je to jeden ze způsobů, kterým pán Bůh uzdravuje lidi. Že se za ně modlíní lidé, pán Bůh u toho aktivuje dar uzdravování. Spoustu krát, když jsem se modlil, pán Bůh okamžitě zareagoval, lidi byli uzdraveni. V Biblii je zaznamenaný spoustu uzdravení, jak u Ježíše, tak u apoštolů. To je dar víry. Jednou jsem se na konferenci modlil za jednu paní, tuším za nějakou ostrou bolest v noze. Bolest byla při modlitbě absolutně pryč. A ta paní pak za mnou posílala další lidi. Tak jsem za ní zašel a říkám, děkuji, že za mnou posíláte lidi, je to milý, ale já jsem to neudělal. <laughs> já jsem to neudělal. Já s tím nemám nic společného, já jsem se jenom modlil. Můžete je klidně poslat za jakýmkoliv jiným člověkem, který se zrovna tam jako modlí za lidi, protože to fakt prostě není o mně. Není to o nás. Chci vám říct, že tenhle ten dar je pro vás, ale není o vás. Není to vaše, ale je pro vás. Každý z vás, kdo se svěřili život Pánu Bohu, se můžete modlit za uzdravení. Máte proto veškerou výbavu. Každý z vás je potenciální prostředník uzdravení. Nebojte se nabídnout lidem modlitbu kvůli ním samotným s čistým postojem srdce. Šestý dar jsou mocné činy. Mocné činy jsou něco, za co se modlíme, pán Bůh to udělá. Dar víry je, že věříme, že pán Bůh něco udělá, pak to udělá. Mocné činy jsou je projev velké boží moci, nějaký zázrak, který, který my, za kterými se modlíme, on se potom stane. Třeba Ježíš, když pohrozil bouři na jezeře, ta okamžitě přestala. Já mám v životě podobný zážitek s modlitbou za okamžitý přestání deště, taky který, který tehdy, který tehdy se, se stal. Ale o tom jindy víc. Sedmý dar, dar proroctví. Proroctví v novém zákoně je trošku něco jiného než starozákonní proroctví. V proroci ve starém zákoně často předpovídali budoucnost. Proroctví v novém zákoně je obecnější slovo od Pána Boha. Je to, je to, boží pohled na určitou situaci, kterou my tlumočíme. Často to taky bývají obrazy. A vždycky to jde přes naše porozumění Bohu, náš temperament, naše emoce, náš styl vyjadřování. Proto stejné proroctví, vyslovené dvěma různými lidmi, nebude nikdy znít stejně, i když bude mít stejnou myšlenku protože to jde prostě přes nás. Proroctví je zároveň dar, o kterým Apoštol Pavel píše jako jakožto o nejdůležitějším daru. Ve čtyřech kapitolách, od 11. do 14. kapitoly v první korinském se ta od, o, o píše 22krát a Pavel píše, přeju si, abyste všichni prorokovali. Přeju si, abyste všichni prorokovali. Protože to je napojení na Pána Boha. To, že Pán Bůh něco říká nám, a my to, potom, my to potom tlumočíme dál. Je to nejúčinnější dar pro budování církve. Když jsem říkal, že, že není duchovnější a mý duchovní dar, tak to pořád platí, ale tenhle ten dar jako jediný vystupuje nad ostatní, podle toho, co píše Apoštol Pavel. Ale je tady jedna klíčová věc. Proroctví nikdy nemá sloužit jako vedení v životě. Nikdy. Proroctví má potvrzovat něco, co se už ve mně děje. Má mluvit do situace, ve které, ve které nějakým způsobem potvrdí to, že do něčeho přemýšlím, že do toho půjdu a to proroctví to nějakým způsobem potvrdí, takže to prostě zapadne dohromady do sebe. Ale nikdy, nikdy nezakládejte směr vašeho života jenom na proroctví. Nikdy. Protože v něm je vždycky nějaký lidský prvek, protože to jde přes toho člověka. A zároveň nezapomeňte na to, že jsou lidi, kteří nemají čistý motivy. Duchovní tady jsou zneužitelný. Proto zase má to fungovat. Má to fungovat tak, že si řeknete wow. Tohle jsem potřeboval slyšet. OK? Já mám spoustu situací v životě, kdy mi přesně mířená proroctví hodně pomohly, ale nikdy jsem na tom nepostavil svůj život. A pokud vám někdo řekne něco, co bude znít divně a nazve to proroctvím, můžete si to napsat. Pokud to bude hodně divný, jak si to nikam nepište. A pokud, pokud, to bude jenom trochu divný, tak si to napište do, do deníku nebo do mobilu, založte si to a zapomeňte na to. Možná Může, se můžete pomodlit, pane Bože, jestli to někdy bude aktuální, tak mi to připomeň. A pokud to bude od Pána Boha, Duch Svatý, kterého máte v sobě, vám to připomene v pravou chvíli. Já mám takto několik proroctví v šuplíku, který nedávají smysl, nedávali v tu dobu smysl, zatím nedávali smysl, možná nikdy nebudou dávat smysl, nevím, ale mám je v úvozovkách v šuplíku. Je to zároveň ochrana před tím, kdyby vám někdo říkal blbosti. Když vám někdo bude prorokovat o tom, koho si vezmete, nebo vám řekne, že mu pán Bůh řekl, že budete spolu a že se vezmete, prosím vás, držte se od toho člověka dál. O těchto těch věcech není zdravý prorokovat, je tam mnohem větší nebezpečí, že do toho budou zataženi naše emoce, naše vlastní přání a pán Bůh nikdy nikoho do ničeho nemanipuluje. Tohle je fakt na hranici manipulace. A mám takovou naději, že už se to moc neděje v dnešní době, ale hlavně chlapi to v devadesátkách je spoustu příběhů, kdy tohle to chlapi dělali ženám, že řekli, pán Bůh mi řekli, si tě vezmu. Jako to je v situace, kdybych možná i povolil, povolil, facku v církvi od té ženy tomu, tomu chlapovi, protože by si ji zasloužil. Partnera si vybíráme svobodně a proroctví nikdy není finální slovo nad vaším životem. Pokud nad váma někdy něco někdo prohlásil, nazval to proroctvím a byl to hnusný, vykašlete se na to. Vykašlete se na to, protože, protože, duchovní manipulace je ta nejhorší druh manipulace, který může být. Duchovní dary nikdy nemanipulují, nikdy netlačí. Říkal jeden můj kamarád, mi vyprávěl historku, že v nějaký církvi nějaký člověk povstal a říká, tak to pravý pán, nesnáším tě. Ten můj kamarád to vokomentoval a říkal, to není proroctví, to je jenom blbec. <laughs> takže, takže proroctví prostě má fungovat, stejně jako další dary. Osmý dar je dar jazyků. Je to dar, který když člověk dostane, tak se dokáže modlit k Bohu jazykem, který nezná, ale nepřipadá mu to divné, protože ví, že se modlí. Nedá se to vysvětlit líp, pokud vám to přijde divné, chápu, ale je to reálný dar a spousta lidí v City Houseu ho má, včetně mě. Já jsem takhle začal mluvit v pěti letech a od té doby se modlím v jazycích. Modlit se v jazycích je easy. Je to jednoduchý a bere vás to hlouběji do vztahu s Pánem Bohem. Já se mnohem víc modlím v jazycích než normálně česky, protože mi to proces pustit jednodušeji a, a nepřemýšlím nad tím, co, co se modlit, protože je, většinou moje slova jsou: snažím se, aby byly úsporný a, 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 a nejsem úplně velký modlitebník, takže já třeba, když se sprchuju, tak se modlím často v jazycích. A tohle a tohleto je jediný dar z těch devíti, který přednostně buduje nás samotné a ne ostatní, je pro nás. Je pro nás. Proto se v jazycích nikdy nemodlíme veřejně. O tom píše i v Biblii Apoštol Pavel, že když se křesťané modlí v jazycích veřejně, tak je nevěřící budou považovat za blázny. A má pravdu. Proto to neděláme veřejně. Je to dar, který buduje nás. Tenhle ten dar je často velmi jednoduchý na přijetí, ale často ho zastavujeme my naší racionalitou, naší myslí. Pokud se budeš za tenhle ten dar modlit a začneš mít najednou pocit, jako že ti slova jdou na mysl a tlačí se ti do pusy, tak i když jim nebudeš rozumět, je to, jak se učit nový jazyk. Musí začít mluvit. A musíš pokračovat mluvit. Chviličku to bude divný, pak to přestane prostě být divný. Nebude si, protože pak si člověk ví, že si nevymýšlí najednou. Prostě je to, je to, je to, je to chvíle, kdy člověk dá prostor duchu svatému v sobě a on to tak nějak jako potom převezme. Těžko se to, musíte si to zažít. Ale reálně tenhle ten dar je reálně, je to dar od Pána Boha. Skvělý místo na trénování je sprcha. Jak jsem říkal, pokud ten dar máte, modlete se každý den při sprchování. Pokud se nesprchujete každý den, začněte. Devátý dar, dar výkladu jazyku. To je zase dar, který souvisí s darem jazyku. To znamená, když se někdo modlí v jazycích a druhý člověk to třeba slyší, protože se zrovna modlí na menší skupince, kde jsou sami věřící lidé, tak si řeknou, budeme se modlit v jazycích, tak někteří lidé mají dar tomu rozumět. Jako že tomu fakt rozumí. Někteří lidi slyší, jak se ten člověk modlí a ví, co to znamená, a někteří lidi dokonce slyší i jiný jazyk třeba svůj jazyk. Čenza mi říkal, že jeho sestra má tady tenhle ten dar a že jednou u nich jeden muž z církvy zpíval metr od ní, zpíval v jazycích a ona slyšela češtinu. Přesná česká slova. Šla mu to říct, že to byla jako krásná píseň, jako kde to slyšel. A on říkal, já jsem se ne, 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 nespíval česky, já jsem, se, já jsem zpíval v jazycích. Takže tam se trošku pohádali a pak asi zjistili, že že měla porozumění tím jazykům. Stejně tak, jako můj otec se jednou modlil v plynulé angličtině. Na, na, tomu řekli angličané, který potom jako nerozuměli tomu, proč si s nima nechce povídat, protože, protože se modlil anglicky. Můj otec neumí anglicky. Tohle to je dar výkladu jazyků. Zase funguje tehdy, když funguje. Nemusíme to, uh, nemusíme to nijak manipulovat ani tlačit. Uf, jsme na konci, <laughs> projeli jsme to. Doufám, že to pro vás bylo uh, um, inspirující, ale hlavně, hlavně, že, že to ve vás začalo nějakou touhu usilovat o duchovní dary. Protože, jak jsem říkal, duchovní dary jsou pro všechny. Pro všechny lidi, kteří k ním přistupují se správným motivem. Pokud si svěřil život Bohu, máš plný přístup k duchovním darům. Nebezpečí je to, že ti pán Bůh dá dárek a ty ho nerozbalíš. Je potřeba, pokud ho rozbalíš, tak potom s pokorou je používat a růz Duchovní dary nejsou jenom pro vedoucí, pro pastory, nejsou určené na stage, jsou pro církev a církev jsme všichni. Všichni z vás, kteří Jste, jste, jste svěřili svůj život Pánu Bohu. Nenechávejte dárky od Pána Boha nerozbalené. Možná se vám právě teďka několik dárků válí někde vevnitř, ve vašem nitru. Dávno tam jsou. Pán Boh jenom čeká na to, až si je rozbalíte. <laughs> A věřím tomu, že to Pána Boha mrzí. Že to je, jak když my dáme někomu dárek a zjistíme a řekneme, tak co, líbilo se ti to? A on řekne, "A oh, sorry, sorry, ještě furt to mám na, na, na polišce. Mrzelo by vás to. Věřím tomu, že Pán Bůh je dobrý a že nám dává dobrý dary. Nenechávejte dárky od Pána Boha nerozbalené. Nejenom, že dneska končím kázání o duchovních darech, ale končím taky kázání o, duch, o, o celou sérii o Duchu Svatém. A celá tahle ta série byla o tom, že Duch Svatý přináší do života změnu. Opravdovou, reálnou změnu. A tak se vás na konci této té série chci zeptat, co se prakticky změní, když budeme žít tak, jakože v nás opravdu je Duch Svatý. Co se reálně změní, protože ono se něco má změnit. Pokud si svěřil, život Bohu je v tobě. A je na tobě, kolik prostoru mu dáš, aby mohl něco dělat v tobě a skrze tebe. Pokud máš ducha svatýho v sobě, už do církve nechodíš zažít boží přítomnost, ale ty boží přítomnost přinášíš v sobě. Ty přinášíš Pána Boha kamkoliv kam deš Do svojí práce, do školy, když jdeš do kina. On je v tobě. Nechodíš Pána Boha si zažít, přinášíš ho sebou. Je v tobě a chce něco nového dělat uvnitř tebe i skrz tebe. Co mu dovolíš? Kde mu dáš prostor? Dneska bude čas Pána Boha poprosit o duchovní dary. Můžeš ho poprosit, aby tě vybavil darem, kvůli kterým, díky kterým budeš moct sloužit lidem okolo sebe. A ono to často taky je tak, že, že ten dar dostaneme přesně v té chvíli, když ho potřebujeme. Je to jako nářadí. Potřebujete za tou vezmete do ruky kladivo. Někdy to takhle je. Budete se najednou chtít modlit za člověka a řeknete si tak, teďka. Bože, prosím. Musíš něco udělat ty. Poproste v tu chvíli, modlete se za dar uzdravování, modlete se za dar, uh, za dar proroctví, modlete se za dar slova poznání. Protože Pán Bůh je pro vás má. A pojďme v tom růst pokoře a se správnýma motivama. A já udělám ještě jednu věc. Dneska byla řeč o daru uzdravování. Tak se teďka budu přes obrazovky modlit za ty z vás, kteří máte nějakou fyzickou bolest. A ať už teďka koukáte na premiéru na počítači nebo na nějakým deviceu, a nebo posloucháte podcast a jedete busem, protože někdy mi lidi píšou, že třeba zvedli ruku na nějakou výzvu v buse na podcastu dva měsíce potom, co to vyšlo, což je naprosto v pohodě. Pokud máte teďka nějakou fyzickou bolest, tak zvedněte teďka ruku tam, kde jste. To zvednutí ruky není pro mě, je pro vás a pro Pána Boha. Jakože jste to vy a já se budu modlit. Pane Ježíši, já ti moc děkuji za to, že tvoje působení nemusíme nikde tlačit, ani se o něho, ani přesvědčovat druhý lidi o tom, že něco děláš, ale prostě pokud ty něco děláš, tak to opravdu děláš. Ježíš, já nemám absolutně žádnou moc nikoho uzdravit, ale ty máš tak tě moc prosím, aby z každého člověka, co to teďka poslouchá a co má nějakou fyzickou bolest, aby ve jménu Ježíš teďka ulevil od té bolesti. Ať je to kdekoliv, ať je to pravý koleno, ať je to levý rameno, ať je to bolest hlavy. Ve jménu Ježíš, pane, prosím tě, prokaž sám sebe jako, jako Bůh, který je Bohem zázraku, protože v takového Boha věříme. Díky za to, pane. Jmenuji Ježíš. Amen. A pokud jste zažili nějakým způsobem, pokud jste zažili teďka úlevu, nebo ji zažijete do nějaké krátké doby o tom kázání, počkejte chvilku, jestli to tak vydrží, protože to má opravdu fungovat. A potom nám prosím napište e-mail. Napište nám třeba e-mail, na který, na e který je na stránkách, napište nám na Instagram, nebo nějaký kontakt, který, který najdete na internetu. A my to potom třeba anonymně povíme. Nebudem, nebudem říkat vaše jméno, ale prosím vás, napište nám to, pokud se něco takového stane, protože, protože to chcem vědět a strašně moc to pozbudí lidi, kteří to budou poslouchat. Díky moc a teďka budeme zpívat poslední chválu o Duchu Svatým, kde se zpívá a potřebujeme čerstvý vítr a zpíváme Boží svého Ducha Svatého. Věřím a doufám, že po této sérii to budete zpívat s chutí, s tím, že si říkáte, jest, tohle potřebuju, tohle potřebujeme my jako City House, tohle potřebuju já jako člověk, jako jednotlivec. Tak pojďme to zpívat společně.